Ahoj, já jsem Matěj Hanousek a dneska si zahraju proti Štěťovi Pexeso. O co si to dáme? Kinder vajíčko. Dobré. Tak si starší, tak začni. Dobré, jak toto poznáme? A spartianský dres. Jasně tak. A no, benzín na zemi, jasné. Letná. Pamatáš si, kde čo je? No, to ti povím za chvíli. Hele, to je hezký obrázek. Charedy. Skoro. Kostík lepší. A to už tady bylo, pozor. Ne. Ty go. Ale kde? A kde boli? Já to cítím v hlavě, v kostiach tu. Na zdar, bracho. O jednu nižšie. Daj znovu. A toto tu bolo. A toto bolo. A já aj viem... Ty vieš? Je. Hej. A dobré ťahám? Ne. Ne. Já si myslím, že je to tunaj. Aha. No a už jedem. Prvý bod. Tento ešte to nebol. Ten nebol. Takže jsem ti poradil. No, ne, nevím, kde bol. Mrzky, to bych nevěděl. Ale opa. No, tak to jsme si ale ukázali no, jako přehrou. To jsou pravidla, hry. Nebolo. Jas taky nebyl. Tak já mám zatím velký štěstí, že jsem zatím otevřel. Toto je štěstí, podívej. Toto. To jsem věděl. No, prosím. To jsou... je to on? Nevím, jestli to byl ta jistá, alebo jsou tak u sebe. Já to zkusím takto. Pozri, zase ti poradím. Nezmíčo, že jsme ještě nemali zkusit. A to vím. To bylo těž, to vím já. Nevím, či to, alebo... No, brecho. Vypadá to se mnou bledě, jak to... Bych musel teď sebrat všechno asi. Aha. Mm. Ale teraz nevím, či ta, alebo ta. Brecho, to nevíc preč, asi to v tom... Vy jste tady byli už předtím, ne? Jste si to ukázali. To byla ta, co jsem bral já asi. Děkujem. Mm-hmm. A ideme ďalej. No, ne! Tak ale jako to bys mi měl nechat. No, počkej, to si mal tak... 15. Strašné. No strašné, ty tam ani nejsi. No tak radšej. No. Jež. A, počkej. A je hotovo. Mamočko. Ne, ten je tady. Ty krása. Toho mi rovnou nechal točený, hele. Co bylo tady? No, nepovím ti. No tak ty jsi mi to neukázal. Nedám tím rovajíčko, za tohle nedám. Pro seba se neviděl, čo no, seba se ještě neviděl. To ještě nebylo to otočené. To už bylo, tu je letná. Ano, ale toto. Mhm. Nevím. A že to je jedno, to je no, zdar bracho, chci strašnou porážku teda utrpěl. A hrajem znova, ne, dokud nevyhraju, ne. Nebo jak to je? 4, já mám 2, 4, 6, 8, 10, 11. Gratulujem. Těšilo ma. Na super zdar. Zápas. Chod si poplakat trošku. Hoši, tak vy jste mu to řekli, kde to je. Vy jste tady dva za mnou, vy jste mu ukazovali, kde to je. Já nemám nikoho.